krásné sobotní uplakané dopoledne. Všechny vás vítám na dnešní slavnostní události, kdy budeme svědky uzavření manželské smlouvy. A nyní se ptám pana ženicha. Pokud jste se, Václave, rozhodlo dobrovolně vzít si zde přítomnou slečnu Veroniku za manželku, odpovězte zřetelně a nahlas ano. Ano. A pokud, Veroniko, vy jste se rozhodla dobrovolně vzít si zde přítomného mladého pána Václava za manžela, odpovězte zřetelně a nahlas ano. Ano. Děkuji. Dneska společně připijeme hlavně na naše novomanžele, na Veršu, na Václava, na vaše manželství, na vaše lásku, na vaši společnou cestu. Připijeme si na zdraví všech nás ostatních. Na zdraví. Na zdraví. This is your first step. Light is caught in your eyes. Heartbeats to the rhythm of the city streets. Can you feel it? Can you feel it? Sílu, aby to, co jste si předsevzali v životě, abyste si to mohli taky splnit. Bez zdraví to nejde. Požehnání štěstí, aby váš život byl naplněný. Požehnání moudrosti, abyste byli schopni uznat i potřební. Požehnání soucitu, aby jste prožili opravdovou lásku, jste pocítili. A dneska možná i kvůli počasí požehnání slunce, aby vaše dny byly prosluněný,
požehnání deští, byste si vážili sluníčka. Chyťte do ruky každé svou tkaničku. Tady je to názorně ukázáno, jo. A zavežte ji společně na hezkou mašličku. Ale to musíte tu svoji tkaničku, ty každý svý pravý boty, abyste nešli jeden na jih a jeden na sever. Já držím a ty motáš. Lásku vás bude navždy spojovat a šťastný život si budete užívat. Přeji vám krásné manželství, plné radosti. Předem bych chtěl poděkovat ženichovi za projevenou důvěru v to, že si mě zvolil jako svědka v tento pro něj tak významný a důležitý den v jeho životě. Potkal jsem ho, už je to spoustu let. Za ta léta jsme spolu zažili hodně dobrého i špatného, ale můžu říct, že s ním jsem stál vždycky při sobě navzájem. A jak to tak bývá, tak časem si přivedu mezi nás děvče. Veroniku. Dneska tomu je už 10 let. Velmi záhy pochopila, že láska prochází žaludkem. A těch 10 let uběhlo strašně rychle. Je to 10 let, co jste se poprvé chytli za ruku, políbili, objali. A já vám z celého srdce přeju, aby vám to vydrželo navždy. Pane Bože, už zase jsem si vedle ní sedla. Tak tohleto větu jsem poslouchala každý nový školní rok ve chvíli, kdy se vedle mě Veronika posadila. A musela to se mnou vždycky vydržet. Vydržela to 4 roky a za tu dobu myslím, že i když tohle vždycky pronesla, sedla se velmi ráda. I když nikdo nepochopil, jak my dvě jsme se mohli zkamarádit, jako rozvěří takový, no prostě úplně cvok. A šílený optimista oproti krutému realistovi. Tak jsme vytvořili určitý vztah, takovou symbiózu jako v deštném pralese, velmi křehká rovnováha. A když jsem myslela, že už mě vůbec nic nepřekvapí, tak jsem poznala Václava. Do dneška vidím tu fotku, kterou Veronika vždycky s láskou měla oprašovanou u své postele, kdy Václav měl mocné svaly a bujnou kštici. S ubývajícími vlasy se snažil nabrat tu svalovou hmotu, no výsledek je toho, že jich má 10 kilo navíc. Těch svalů. Ale i u nich bylo vidět, že i když mají spoustu vlastností úplně rozdílných, tak o to víc jich mají ale opravdu společných. A co mně přijde nádherné, že oni už vlastně ani nedokážou spát jeden bez druhého v posteli. Vždycky na sebe myslí, vždycky se k sobě rádi vrátí, když na sebe občas vyštěknou. Proto jsme tady my, věrní přátelé a svědci, aby jsme je řecky se popošťouchli dohromady, anebo aspoň vytáhli na toho panáka. Takže já vám přeju, ať ta cesta životem probíhá plynule stejně krásně jako doteď. Nám ostatním, aby jsme to s nimi vydrželi. Ale myslím, že když jsme to dali do teďka, takže pak už to nebude problém. Takže hodně štěstí na manželů. Vážím si toho, že jste dorazili a moc vám děkujeme za vaše dary, které jste nám dali. A budu moc rád, když si teďka pochutnáte, a když si ten dnešní den, kdy nám opravdu prší štěstí, já to vím, tak když se ho pořádně užijete s námi. Díky moc, že jste dorazili.